Tak čau, já jsem Filip Procházka a ukážeme si dneska, jak my píšeme testy na restapy. Akorát to bude takový trošku jiný než obvykle, protože já dělám poslední necelý dva roky v Javě a <laughs> budu vám ukazovat ty exemply, jak to vypadá ve Springu v Javě, jak my píšeme testy tam. Protože si myslím, že ty nástroje, se kterými jsem tam jako došel do styku, tak Uh, dávají jako smysl, jako z hlediska toho workflowu, jak se to používá, jak to vypadá, co z toho leze. A hodně se mi to líbí a vím, že některé ty věci existují i v PHP. A myslím si, že když se člověk jako správně na sebe poskladá, tak dokáže dosáhnout velice podobného nebo stejného efektu. A myslím si, že takhle by se jako měly psát API a dává mi to jako velký smysl. Takže to si povíme. Pro si ukážeme, jak to vypadá to naše API. Aby jsme prva věděli, Uh, uh, jakože, co vlastně testujeme? Pak si porovnáme nějaké uh, způsoby přístupu k tomu, jako na úrovni implementace, jak, jak ty testy uh, komunikují s tou aplikací, a potom se podíváme na nějaký design first a td. a potom si ukážeme už ty konkrétní nástroje, co se týče jako té testovací strany. To znamená, že tam je nástroj uh, ve Springu na testování, a pak nástroj, který k tomu jako dodává ještě nějaké rozšíření. Tak pro jak vypadá naše API, tak uh, díky tomu, že to je jako java, takže tam je jako ta typovost v hodně zdarma, Ale zase všude bych mohl napsat string, že jo, a typy by tam nebyly vůbec žádný. Takže co je podle mě jako dobrý, tak v tom Api, uh, když je fakt jako typový. To znamená, že uh, to je jako věc, kterou jsem schopný dosáhnout v PPP. Prostě si napíšu na ty struktury, se kterými pracuju, ty, co přijímám a ty, co vracím, tak na ně si prostě napíšu. Uh, nějaký objekty, nějaký klásy, na koncepty, které v té aplikaci jsou, to znamená třeba e-mail, uh, datum už třeba je, uh, třeba peníze a tady tyhle věci, nějaký enumy, tak na ty si napíšu value objekty a ty pak používám zase na to mapování. Uh, co je dobré si jako uvědomit, takže třeba kdo z vás používáte symfony formuláře, tak typicky třeba přímo v dokumentaci, tak oni tam mají takovou prasárničku, že vám jako radí, že si máte mapovat formuláře rovnou na entity. Což jako je, což jako je špatně, protože ten formulář, on vám narve ty data do té entity třeba jako setrama, ale tam jde o to, že třeba, když máte jako nějak rozumně napsaný model, tak by třeba ta entita neměla mít setr na, na datum publikace. Měla by mít metodu publikuj a ta metoda publikuj udělá to, že nastaví stav publikováno, anebo nastaví datum na teď. Jakože to je ten jako rozdílný přístup, že když chcete mít jako hezký objektový model a používáte ORM, tak chcete mít prostě rich model. A tohle se neslučuje s těma formulářema. A to se řeší tak, že napíšete objekt, který je prostě jenom struktura, která jenom patří k tomu formuláři. Formulář se namapuje na tu strukturu, v tomhle případě APIčko, ten request vezme a namapuje ho na tu strukturu. A s tou strukturou si pak něco dělám. Nějakým způsobem si z ní vytáhnu ty data, pošlu je do modelu, nebo tam pošlu tu strukturu nebo něco. A na základě toho s tím jako pracuji s těma datama, že uh, si můžu pak zavolat hezky ty metody, tak jak to dává smysl v tom modelu. A ne prostě, že tam nacůna natvrdo ty věci a pak řeším, že vlastně teď to je nevalidní, protože něco, ale potřebuju uložit mezi a je to prostě bordel. Uh, mapuje se na value objekty v momentě, kdy vám přichází něco z té uh, uživatelské strany. Další věc je, že. Uh, tohle je možná spíš omezení těch nástrojů, než nějaké jako filozofický a nějaký jako preference. Často, když vám přichází ty data od toho uživatele, tak to je prostě HTTP provoz a to jsou všechno stringy. Možná, když tam přijímáte JSON, tak je to integer a boolean, ale prostě jsou to všecko stringy. No a uh, často ty nástroje jako je dobrý, když dělá jenom jednu věc. To znamená, že když vám přijde JSON, tak vezmu JSON a udělám z něho tu strukturu, a pak zvaliduju, jestli ta struktura má všechno, co má mít. Jestli třeba, to je třeba dobrý, když dělá ten, validá, ten, konvertor, že třeba nemám tam fieldy navíc, třeba fieldy mě nějaký chybí a tyto věci, to vám jako zvaliduje jako jednoduše tady ten konvertor, co to jako deserializuje a pak přichází druhý krok, nějaký validátor, který zvaliduje, jestli ten objekt je validní, jestli třeba e-mail je lowercase, jestli datum je ve správném formátu. To se dělá hodně blbě, když tam máte použitý ty nativní typy. On ty serializátory a deserializátory často jako umí udělat to, že třeba tomu dáte UID nebo datum, on vezme ten string a udělá vám z toho rovnou objekt. Jenže když to uděláte, tak on typicky přijímá třeba 12 formátů, a vy se teďka modlíte, že to převedl správně a vzal ten správnej, anebo si třeba řeknete, že chcete používat jen jeden, ale neumíte tomu zabránit, protože byste nějak museli přetěžovat ten způsob, jakým on vybírá ten formát, si ho vezme. A další věc pak je, že vy nemůžete jako jednoduše říct, že tady tenhle formát tohohle stringu, který převedu na nějaký value object, tak prostě je špatně. Takže to se dělá jako hodně blbě. Takže v tom našem API my potom, když přijmeme ten objekt, který, na který se namapuje ten j, uh, JSON, tak mám jako v podstatě jenom stringy, integery a bit decimal a boolean. V podstatě jenom ty základní skalární typy, které tam jakoby odpovídají tomu, co je v tom JSONu. Jakoby nic navíc, než to, co dokážu jako dostat, kdybych si přečetl JSON decode a podíval se na to, tak jenom tohle tam máme v těch objektech. A na to pak máme napsaný validátory. To znamená, že přijde mi tam string, mám tam ve stringu uh, to datum, tak si tam zavolám nějaký assert, který mi řekne, že to datum je ve správném formátu. A potom vím, že ten string můžu velice jednoduše prohnat třeba do New Daytime Immutable nebo něco a bude to fungovat, protože je to správný formát. No a uh, ten, ten tool, který to jako validuje tu strukturu, tak většinou je pak schopný udělat třeba to, že všechny chyby, které tam jsou, tak mě dá jako zároveň a je můžu vrátit zároveň na API. To znamená, že pak ten programátor nemusí dělat to, že posílá request za druhým, jeden za druhým a zkouší. Prostě mu vrátím všechno, co udělal špatně na jeden ten request. Prostě velký seznam chyb, tohle všechno je špatně, oprav si to a pak se se mnou bav. Co je ale dobrý, tak jakože když to jako vracíte ty struktury, tak jakoby je zbytečný ten mezikrok s tím stringem, protože vy jste jako schopni velice jednoduše uh, napsat uh, převodník, který vezme ten váš value object a rovnou z něho vrátí ten správný string. Tam v podstatě už validaci nepotřebujete, protože když jdete z value objektu, tak ten value object, jeho pointa je, že on reprezentuje nějaký koncept a je vnitřně prostě validní. To znamená, že když mám value object new email adres, tak on má své validní adresu. Já už to nepotřebuji validovat, vím, že je to validní. Takže já můžu rovnou vzít tu strukturu, kterou vracím, a ten e-mail adres prostě zeserializovat. To znamená, napíšu si nějaký, nějakou jednu klásu, která ví, že když tam je e-mail adres, tak z toho nějaký string. Neplést typovost se striktností. Typovost znamená, že máte prostě ty klásy, ty valid objekty, ale striktnost znamená, že uh, přijímáte jasně definovaný kontrakt. To znamená tady třeba příklad. Řeknu, že e-mail není lowercase, že jo, samozřejmě, e-mail je vždycky e-mail, ale prostě když si řeknu, že chci jenom lowercase a nic si na čeho nepřijímám, tak na to udělám validaci a to API je pak daleko lepší, co se týče udržovatelnosti, protože když přijímám jenom jeden formát, tak vždycky můžu přidat druhý formát, když to dává smysl. Ale když přijímám 12 formátů a teď mě to klienti používají, nějak, jako když dělám třeba veřejný API, to je jedno, prostě, a i když jako používám jakože jenom v rámci firmy, tak když přijímám 12 formátů, tak je velice, je, je, je ohodně náročnější se těch formátů zbavit, než pak jeden přidat, když fakt jako potřebuji přidat druhý formát. A, tady tyhle věci je fakt jako dobrý si na začátku říct, že prostě ne, že vezmu ten deserializer a dovolí mu, aby mi z toho udělal datum a on pak přijímá těch 12 formátů. Prostě ne. Na začátku se nedefinovat jeden formát, na to je mimochodem specifikace zrovna na data a nepotřebujete žádný jiný formát, prostě jeden formát používáte. Což je velká výhoda těch apíček oproti normálním jako MVC aplikacím, že máte šablony vykreslený na serveru, že vy jste schopni fakt jako hodně striktně osekat to, co přijímáte a je práce klienta, aby vám dodal ten správný formát. To třeba, nevím, to mě strašně sere na Airbance, že když napíšete částku a dáte tam tečku místo čárky, tak on vám jako tam to zobrazí červeně a přepíš si to. To je na hlavu. Já můžu prostě napsat v JavaScriptu konvertor, který ví, že když je tam jenom jedna čárka, tak nebo jedna tečka, tak jsou to nejspíš desetiny čísla a nejspíš je to jako číslo nějaký a převede mi to rovnou a akceptuje to, ale na APIčko to pošle správně. A apíčko pak přijímá jenom jeden formát a nemusím se s tím patlat, což je jako věc, která je trošku zložitější udělat, když to máte pohromadě, že rovnou přijmete těch 12 formátů, protože to prostě chcete podporovat na tom klientovi. A pak další věc, je dobrá jako dělat, tak je v tom apičku ty věci automatizovat. To znamená, že když tam máte jeden koncept, který řeší jednu věc, tak to mít vyřešený na jednom místě, protože na jednom místě to otestujete, a pak na celým, v celém API všude, kde k tomu nějak jako na to šaháte nebo s tím pracujete, tak vždycky s tím pracujete stejně. Uh, tooling. Uh, Spring, MVC, vypadá to jak Symfony, když si tam nainstalujete ten RESTový. Restový balíček na ty anotace. Tím způsobem my to píšeme. Ale máme tam jako ty věci, co se týče jako spadá do té kategorie automatizace, které jsou navíc naše. To znamená, že třeba mám koncept pro uživatelské informace typu IP adresa a prohlížeč, protože mě to třeba zajímá, protože se to třeba ukládám k tokenům. Takže ne, že v každém kontroleru, kde do modelu posílám IP adresu a browser, tak si vytáhnu HTTP request a dělám hlavička a jestli tam existuje a pak to přivádím na něco a pak to tam posílám. Ne. Ten argument resolver mě udělá to, že já v té metodě toho kontroleru v té akci přijímám třeba nějaký klient info a on mě udělá to, že se podívá, existují tam dvě hlavičky, vytáhnu to z toho, vrátím klient info a dostanu to jako argument. Zabalený argument, value object, můžu si s tím dělat, co chci. A mám ten koncept vyřešený a všude v celém, aby to můžu používat stejně. A když pak třeba přijdu na to, že jsem tam nevyřešil handlování uh, proxin, že uživatelé za proxy a já tam ukládám IP adresu proxy, a ne tak to zase vyřeším jakoby na jednom místě. Jo? Samozřejmě tohle je jako zrovna příklad věci, která je dobré vyřešit ještě předtím, než to vůbec jde do toho frameworku, že? Jo? ale to je vedlejší. Uh, potom máme nějaký globální systém, který jako zpracovává ty chyby, tam je prostě typický koncept na to, že mám nějaký error handler. To znamená, že když mě z kontroleru vyletí chyba, tak ten error handler to chytne. Typicky, že to normálně to, když mám neohandlované chyby, tak to jako řeší tracy, ale v kontextu toho kontroleru, tam mám nějaký stack toho volání, který na sebe navazují. A já to tam prostě chytnu, že mě tam vyletěla nějaká chyba a vrátím z toho hezkou JSON chybu. A na to máme obecnou strukturu. To znamená, že z kontroleru by jako neměli lítat výjimky, které jsou jako modelové, my je vždycky jako vrapujeme, to vám pak ještě ukážu. Ale pojďte, je, že vždycky z toho kontroleru, když z toho letí nějaká chyba, tak je to buď to 5 kg, anebo je to nějaká chyba, která nějakým způsobem souvisí s tou komunikací, že chci vrátit tomu uživateli nějaké informace. A ta obecná struktura na ty chyby právě řeší ten problém toho, abych mohl vrátit ty informace, které mu jako pomůžou tu chybu vyřešit. Potom teda tam jsou ještě dva důležité nástroje, které samozřejmě mají alternativu i v PHP. Hibernate validátor je prostě symfony validator. do kterého si můžete napsat jako vlastní anotace. A Jackson je deserializer, to znamená, že třeba JMS serializer, nebo něco alternativního. Uh, Serializátor, jak to vypadá, je to strašný, ale je to, je to zjednodušení toho konceptu, úplně jako, až, až jako agresivní zjednodušení. Když jako nastartuju tu Springovou aplikaci, tak od PHP se to liší, typické PHP se to liší tím, že mě běží server, který přijímá ty requesty. A pak ty requesty zpracovává ve vláknech. To znamená, že tam běží HTTP server, který mu se říká Tomcat, to je jako přímo v té, v té aplikaci, kterou na nastartuju, tak ona si prostě otevře port a přijímá. Já na to nasměru load balancer, takže na Tomcat mě prostě chodí provoz. A ten Tomcat je propojený se Springem, Spring si ho jako nastavil, jak potřebuje, takže on pak jako řekne Springu, hele, přišli mi tady request, něco si s tím udělej. A Spring se podívá na adresu, vybere správný kontroler a teď se podívá ten kontroler a zjistí, hele, tak ten controller tady přijímá to tělo toho požadavku, ale nepřijímá ho jakože uh, takový to typický PHP input nebo uh, get post, prostě přijímá objekt a ten objekt znamená, že já musím vzít ten JSON a převést to na ten objekt. Takže tam je mezikrok, který se podívá na, na ty jednotlivé argumenty, které jsou v tom kontroleru, a vezme ten JSON, a to je ten Jackson krok, a převede to právě na ten objekt. A pak ten objekt uh, ještě můžu jako dodatečně chtít, že se jako má zvalidovat, což jako chci jako naprosto případu. většině případů. Takže tam proběhne validace a teprve potom to jde do toho kontroleru, kde si to předám nějakým způsobem do modelu handlu chyby bla bla. A potom, až mě model vrátí odpověď, tak já tu odpověď zase zabalím do nějaké struktury. A ta struktura se vrátí Springu, a Spring to vezme a přes Jackson to prožené udělá z toho JSON, třeba jsem sám nějaký hlavičky, bla, bla, a vrátí odpověď. Tady je uh, zase to důležité rozlišení, jak jsem říkal, valubjektiv uh, versus entity. Když mě přijde HTTP request, tak ho převedu na nějakou strukturu, kterou si zvaliduju, a s tou si pak pracuji, nějak si z ní vytahuju data pro model. A pak když se vracím zpátky, tak nevracím entity, Vracím zase nějakou strukturu. To je důležitý proto, že když přidáte třeba field v entitě, aby vám to nezměnilo kontrakt API. To je jako blbost. Nechcete, aby vám jako jedna ku jedné líkovalo to, co máte v databázi, na to jako do klienta. To je, pak nemáte prostě jako nějaký jako rozumný restový APIčko. Máte CRUD, který je uh, křehkej, protože okamžitě s každou změnou měníte jako strukturu. To nechcete. Vypadá to pak nějak takhle. Doufám, že na to všichni vidíte. Uh, tohle je jenom signatura té metody, tohle není celá metoda, to je jako jenom nalámaný, aby to bylo hezky čitelný, ještě jsem tam dal nějaký věci navíc. Takže, uh, máme metodu, řeknu, že prostě post mapping, nějaká adresa a pak tady je příklad toho custom resolveru argumentu. On, když vidí, že tam je access token, tak ví, že uh, v tom requestu měla být hlavička authorization, a že tam má být nějaký token, takže on si prostě už předtím, jako tam byl nějaký filtr, který to jako zpracoval a vytvořil mě ACS token a si do toho requestu a tady tohle si ho pak jako, může vzít z toho. Uh, pageable je zase obecný koncept, který už je přímo ve Springu. Místo toho, abych přijímal parametr uh, page a size třeba, když chci mít jako obecný API, kde si můžu jako, nastavit kolik chci záznamů a kolik, uh, koliká ta stránka, blablabla, tak zase nepřijímám dva parametry. Přijímám pageable, což je objekt, který mě zapouzdřuje ten koncept, že stránkuju. A on v sobě má uh, tu informaci, která je to stránka a kolik výsledků výsledku na stránku. Samozřejmě tady na tohle je pak možný si napsat ještě nějaké omezení, že třeba nepřijímám víc než tisíc max na stránku, bla, bla, bla. Tam zase na to napsat nějaký validační anotace, který má to neomezit. Ale tohle je věc, která pak úplně automaticky třeba odmítne, když do page dám minus jedna. Já nemusím pak už nikde v celé aplikaci nikdy kontrolovat, že přijímám stránku jenom od jedné do víc. Prostě přijímám Pageable a ten Pageable řeší koncept stránkování a dál se s tím ne nezabývám. Klient info je zas příklad jako toho, co jsem říkal, že mě zajímá uh, prohlížeč a IP adresa. Takže prostě on to vytáhne z laviček a já se tady to vytáhnu z klient info. Nemusím se zabývat tím, že tam je nějaký HTTP request. Prostě zajímá mě klient info, což je IP adresa a prohlížeč. Pak tady uh, typické mapování parametrů, co znáte, znete za Symfony. Path variable, to znamená, že tady jisté uh, adresy si vezmu to user ID. A všimněte si zase, že přijímám string, nevšimám UIDčko. Uh, to je proto, že uh, zase tam trošku se naráží na ten problém s tím, že uh, uh, převádíte, vlastně přijímáte stringy, chcete zvalidovat, že ten string je správně, a zároveň chcete nějakým rozumným způsobem pozbírat ty chyby a vrátit ty chyby nějak jako pokud možno najednou. Takže tady by jako jo, šlo by udělat, že prostě přijímám UID a zase obecný koncept, který zvaliduje, že přijímám UID. Šlo by to jako trošku zjednodušit možná, ale tohle je jako gutenav, takže to je jako obecný koncept, že prostě přijímám parametry a ty parametry můžou mít prostě ještě nějaké validační anotace navíc. No a potom jako konečně se dostávám k tomu, že tohle je request, takže request přijímá tělo a to tělo je klása, která má prostě nějakou, to je nějaká struktura a ta má v sobě ty data, které přijímám. A teď ti mu řeknu, že ta validace má pokračovat dovnitř, do té třídy. Že je to valid, protože on by jinak nevěděl, že třeba, když mám jako daytime objekt, tak on má v sobě další fieldy. On neví, že má pokračovat s tou validací a jaká je tam na tom třeba nějaká, jako, že tam něco má validovat. Tak je jako řeknu, že se prostě zanoří a pokračuje s tou validací hlouběž. A request body znamená, že to je prostě to tělo toho požadavku. Je to prostě úplně obyčejná klasa s fieldama. On to na to naháže buď to reflexí nebo setrama nebo getrama, bla, bla, bla. No ale zase jo, mám tady validační anotace a říkám. Tady ten kontroler prostě přijímá v této akci create product group request, jméno je string, module je string, tady type je string a pak tu mám nějaký zanořený ještě dva objekty vevnitř. A mám tady assert, který je teda jako custom a ten dělá to, že se podívá na ty enumy a podívá se, že ta hodnota v tom string je prostě jedna z těch možných hodnot a jakokoliv jinak mě odmítne. Protože to je kontrakt API a vůbec mi jako neposílej hodnoty, o kterých jako nevím, nezajímá mě to vůbec, se s toho nebudu bavit. Takže to se pozbírá ty validační chyby a všechny se mu najednou jako vrátí. A tady si můžete ještě, můj to svítit, jo, tady si můžete všimnout, že tady je takový slovíčko serializable, což není jako typická věc, kterou třeba jako vidíte ve svých enomech. My totiž máme oddělený, že model je v modulu aplikačním než to REST APIčko a my na úrovni toho REST APIčka nepřijímáme ty enumy, které pak máme v modelu. My děláme to, že stejně jako děláme to, že tam mám ten value object, který se přijme a pošle se do modelu, stejně jako kde mám ten koncept jako oddělený u těch formulářů a i u toho APIčka, tak mám vrstvu, která mě mapuje enumy. To znamená, že mám enum, který je stejně tak jako nadefinovaný na úrovni toho REST API a i v tom modelu, ale na úrovni toho REST API on pak obsahuje informace, jak se má převést, by která, který ten jeho field se má převést na ten jako výsledek. A stejně tak tady ten assert enum value s tím umí pracovat, on se umí podívat na ten enum a řekne, jo, to je ta jedna z hodnot, která se mi líbí, to vezmu v pohodě a potom se ten serializadlu použije. Tady mám metodu, která je, to je na této kláse. To, jako, to jsou jako různý helpy, které mě to pomáhají skonvertovat, abych pak měl zase jednodušší a hezčí tu práci v, tom, v té akci toho kontroleru. Znamená, že vezmu ten typ, typ je tady definovaný, že není not null, takže jako je to na label, což je jako pro javy, ale tak to je nejnačí talk. A udělám to, že For value, to znamená, že vezmu ten typ, převedu si ho na ten enum, a pak ten enum se umí převést na ten enum toho modelu, což je tady tenhle enum. Takže já tam jako mám takový jako mezikrok, mapovací validační jako mezikrok, se kterým umím pracovat ten validátor, a je to prostě proto rest API, abych tam měl jasně oddělený kontrakt, jasně oddělenou vrstvu. No a potom tohle v těle té akce, to znamená, že mě tady přišel ten create request, já si z něho vytáhnu ty věci, které mě zajímají. Uh, ty metody mě typicky umí udělat to, že to namapují na nějakou strukturu, se kterou umí pracovat ten model. To znamená, uh, uh, často člověk, nebo respektive, když pracujete třeba se Symfony validátorem, tak Symfony validátor tam má koncept, který mu říká jako validační skupiny. A validační skupiny můžou znamenat, že ten objekt je v jiných situacích jinak validní, ale podle mě to je jenom hack na to, jak splácat víc různých konceptů do jedné klásy, a vy si jako pak myslíte, jo, já mám jednu klásu, ušetřil jsem psaní, ale jediný, co jste udělali, že jste spláceli do sebe víc těch konceptů, kde každý má jináčí účel a myslíte si, že tím, že jste jako napsali o pár řádků mít, tak jako, že jste něco vyřešili, ale to je blbost. Lepší je mít, když mám model a třeba model dělá to, že přijímá košík, tak já mám objekt, že přijímám jako kart, basket, data, který má v sobě zase items. Jenže to je věc, která zajímá model a má nějaké jako vlastnosti, že třeba pracuje už s UID, a, to je věc, na kterou nemůžu dát validační anotace pro apíčko, protože můžu mít třeba, že to přijímám z celíčka, že to přijímám z API, že to přijímám nevím z kama, z nějakého kronu, z nějakého konzumru a to je věc, na kterou nebudu dávat validační anotace pro apíčko. Proto mám jako samostatný request objekty, který validují věci, které jsou důležité pro to apíčko a pak je musím ale převést na ty objekty, se kterými se umí kamarádi ten model. To znamená, že tady mám v tom případě tady mám metody, které mě to převedou na ty enumy, Tady mám metodu, která mě uh, udělá UID z toho stringu a tady mě taky udělá UID z nějakého stringu. A tady vidím konverzi zase, že převádím uh, ten user ID na to UID. Uh, a tady můžu v pohodě to udělat. Kdybych tam dal blbost, tak mě vyhodí výjimka, že to je nevalidní UID, protože UID je value object, který sám sobě validuje ten vnitřní stav, že to je to jako v pohodě ale díky tomu, že jsem tam měl ten assert, tak vím, že v momentě, když se mě zavolá ten kód, tak je prostě v tom user ID stringový UID, který můžu převést a nikdy to výjimku nehodí. No a pak ten výsledek, který mě tady vrátí ten model, tak uh, obalím tady v nějaké response factory do objektu, to znamená, že vezmu ty strukturu, namapuju si to ručně prostě nějaký foríče, nějaký prostě volání getru a blablabla, namapuju si to na strukturu, která je proto apíčko, která se z něho vrací, a to je zase druhá strana, to je ta vrstva, která mě odděluje ten kontrakt, aby když přidám do product group nějaký nový fieldy, nějaký nový něco, tak aby se mi to neprojevilo v tom API, pokud to tam nechci. A zároveň, když tam něco chci mít navíc, co není v té entitě, nebo třeba chci něco nějak jako přeskládat, tak můžu, protože to jsou oddělené struktury. Mám oddělenou strukturu v modelu a oddělenou strukturu toho, s čím pracuju na úrovni API. Takhle pak třeba může vypadat response a tady už je hezky vidět, že už nepracuju, že už tu nemám stringy, mám tu ty serializable, protože ten, když to vracím z toho API, tak už to nepotřebuji validovat, protože vím, že to je validní, já to prostě vrátím, protože to je ve value objektech. A potom ještě celá, celé to tělo té metody je obalené takhle do trycatche, který přesně řeší jednotlivý problémy, které mě můžou nastat v tom modelu. To znamená, že v modelu mě může nastat situace, že neexistuje ten parent, což je nějaký product group, jakože když mám strukturu těch skupin, tak mě může neexistovat parent, protože tam poslal blbý ID, ale to je jako věc, která podle mě nepatří validovat na úrovni toho argument resolveru jako tady. Jakože to je kontroler, to není model, tady nemá být žádný volání jako do databáze. Takže Uh, to je věc, která mě vyletí až z toho modelu jako výjimka a já z ty výjimky tady zase skonvertuju na nějaký koncept, který uh, na, na ty obecné chyby. Teď mám třeba příklad, že přijmu tu výjimku, customer doesn't have subscription for system module. To znamená, že uživatel si hrál... Uh, v tomhle případě třeba, nebo ten konzumer toho API si hrál s tím API a poslal tam, že chce založit product groupu s, nějakou jako, s nějakým příznakem a tím by si jako zapl nějakou věc, která je placená a kterou on zaplacenou nemá. Takže vezmu tu výjimku a udělám hezkou chybu. Unprocessable entity exception je obecná věc v API, která se skonvertuje na, na nějakou strukturu té chyby, kterou za chvilku ukážu a zároveň k ní patří nějaký error kód, HTTP kód, Tady si musím vytáhnout ty stringy, abych si je tady mohl zapsat do té chyby. Takže já si tady poskládám nějakou hezkou chybu, kterou, která je pro konzumenta toho API, ne pro toho uživatele. A případně si tady můžu takhle ještě dát nějaké jako dodatečné data, když třeba na něco potřebuju, na něco potřebuji, aby on jako dokázal provázat, že tady to, tato ID je tahle chyba, tohle ID je tahle chyba, tak aby si to dokázal jako ohandlovat. Takže tady mám nějaký metadata, abych tam mohl přidat nějaké věci navíc. A tohle už je ta výjimka, kterou normálně vyletím z kontroleru. A ten obecný chybový handler mi zpracuje a udělá z toho jakoby hezkou odpověď. A můžete tam samozřejmě takový chybně mě jako víc, že tady ten unprocessable exception umí udělat to, že těch chyb jako přijme víc. Tohle jako případ, kde je tam prostě jenom jedna chyba jakoby na ten jeden konkrétní request. Teď si můžete ještě všimnout, že tady je nějaký code, error code, což je jako enum, který je pro celý API jenom jeden. A to právě proto, aby jsme měli Uh, garantovaný, že ty chybové kódy, který značí nějaký chybový stav, aby v té aplikaci, v tom APIčku, byly každý jenom jednou. Uh, samozřejmě PHP jako nemá úplně jako nativní enumy, ale jsou způsoby, jak udělat enumy, takže podle mě jako dává smysl mít třeba nějaký error code klidně třeba s konstantama nebo s konzistenci udělat enum. A teď tímhle způsobem si můžete jako hezky udělat to, že uh, identifikujete tu chybu, která je velice konkrétní pro ten velice konkrétní jeden API call a nemáte jakoby confusion toho, že by byla na víc místech. A zároveň to definuje to mapování na, uh, na tu chybu, která je pak tomu uživateli, uh, tomu uh, konzumentovi API jako uh, přístupná. A to je explicitně to tam je proto, aby kdybych se rozhodl, že tu konstantu chci přejmenovat, ale chci zachovat tu, ten kód chyby, abych jako mohl. Aby tam bylo prostě zase to oddělení. Hezky udělané. Takhle pak vypadají ty chyby. Prostě vrátím pole errors. Tam jsou jednotlivé ty chyby, které tam jako vznikly. Tady tyhle příklady, tam jsou nějaký request validation error. Jsem jich spojil víc, ono by reálně uh, asi se to neukázalo zároveň, ale to je detail. A tady je hezky vidět, že mám jako kód, to znamená request validation error, to je obecná chyba, která se mě vrátí u čtyřstovky. To znamená, tohle je věc, která, když se vám vrátí, tak to znamená, že máte špatně klienta a neměl vůbec tam takovou věc posílat. Tady třeba je příklad, jo. Parameter must be greater than or equal to one, protože já jsem do per page poslal nějakou blbost. A on mě hezky řekne, odkaď se vzala, která ta informace se mu nelíbí. To samé tady potom, když se třeba přihlašuju, tak kdybych poslal přihlášení s prázdným eslem, tak on mě řekne, hele, v tom JSONu, co jsi mě poslal, tak na cestě password, tak jako je tahle chyba, a to je tohle už je zrovna ta část uh, té validace, která je pak jako z toho request objektu. A tím způsobem já pak jako uh, mám vyřešený na jednom místě konverzi těch výjimek na ty chyby a vím, že ta výjimka, jako, ze které se vyrábí ta chyba, tak vždycky obsahuje ty věci, které jsou jakoby důležitý a dokážu velice hezky potom říct, v čem je přesně ten problém. A to mě přijde jako, že je docela jako dobrá věc, protože často člověk posílá nějaké věci na API a API mu řekne, hele, sorry, špatně, ale co? No, špatně. Poraď si. Tak teďka, když se podíváme na různé způsoby reálného testování toho API, respektive jako přístupy. třeba symfony, když si pustíte, když si jdete psát testy na symfony, tak tam mají věc, která říká nějaký kernel application tester, nebo HTTP kernel tester, něco klient. A to je věc, která se umí napojit na ten kontejner. A to znamená, že ona jakoby nedělá HTTP requesty. Ona si vytvoří v paměti celý ten model té aplikace, a má prostě ten application, a ty mu řekne: Hej, ty máš request, a zjema mě, co mě vrátí zpátky, a pak si na tím můžete psát aserty. A pak je druhý přístup end-to-end, -to, -end, to znamená, že reálně nastartujete HTTP server, a reálně posíláte HTTP komunikaci pomocí nějakého prostě HTTP klienta, třeba Gazl nebo něco nějaký Gazl tester. A uh, oboje má samozřejmě uh, svoje nějaké jako konkrétní účely, kdy se to hodí víc, ale my na našem API, protože máme jenom jako API, nemáme tam uh, nějaký HTML a tak, tak používáme ty white box out of container testy. Ty end-to-end -end testy se podle mě hodí uh, víc v momentě, kdy třeba chcete dělat jako selenium testy, když chcete asertovat, že vám uh, to HTML, -ko, se který se vám tam, tam jako vrátilo, takže třeba dělá, co má. A je to takový jako, že víc full. Podle mě jako, když, když jako už máte toho klienta, a máte ty šablony a ten HTML a ten JavaScript a tohle všecko, tak to je věc, na kterou chcete psát jenom testy. A když máte jenom API, tak jako si myslím, že to není zase tak důležitý. Pokud ten framework, který používáte, je na to ready a neporušíte tam nějaké jako věci, které by třeba vám ty testy navzem ovdvinovaly a prostě takové ty standardní věci, když neporušíte, tak podle mě to out of container funguje líp. A to proto, že vy jste schopní pak napsat ty testy i na věci, které byste normálně třeba neotestovali, nebo velice, velice těžko. můžete třeba udělat to, že si napíšete nějaký assert na to, do jakého stavu se vám dostala aplikace, protože chcete otestovat nějaký velice konkrétní bug. To by se dělalo jako výrazně hůř, kdybyste měli přes tu HTTP komunikaci. Ale když máte auto v kontejner testy, tak vy můžete udělat to, že se tu aplikaci, které jste poslali ten request, tak vy se podíváte na ten day container, který ona používá a šánete se na nějakou službu vevnitř a něco si s tím uděláte. Nebo naopak, můžete tu službu vyměnit předtím, než tam ten test, request pošlete. A například díky tomu můžete otestovat věci, které by se jako normálně testovaly hodně blbě. Třeba jak, jak zařídíte, aby vám test, bez toho, aniž byste udělali stovky milionů requestů, aby vám vyhodil chybu, že máte konkurenční přístup k nějakému zdroji, a přepisujete si data. To je věc, kterou když chcete jako udělat bez toho, aniž byste si tam jako něco mokli, tak vy prostě musíte tam nasázet desítky milionů requestů, no možná, možná stovky tisíc podle toho, jak máte napsanou aplikaci, ale jako je to věc, která se velice těžko simuluje a vy neumíte, jako v podstatě teoreticky neumíte garantovat, že vám ta výjimka vyletí. Vy se spolíháte, že na to, že vyletí. To je typický problém konkurenčního programování. Tak v tomto případě já si můžu udělat to, že si tu službu, třeba ten repozitář, Uh, tak tam na tom repozitáři vím, že tam je dotaz, který mě vrací nějakou entitu a mám tam prostě for update, takový to typický for update. A v momentě, uh, kdy jakoby to chci zavolat, tak já si předtím, než si zavolám to apičko, tak si moknu tu servisu v tom day kontejneru té aplikace a když šahám na ten repozitář, který vytahuje ty data, tak já tam prostě přes, třeba, přes mockery řeknu, hele, vyhoď výjimku. A v ten moment to APIčko, místo toho, aby jako um, odpovědělo v pohodě správně a, a zpracovalo ten request, tak vyletí výjimka, hele, někdo jinak to edituje, to zamklí, nemůžu. A najednou máte možnost, jak to otestovat, bez toho, aniž byste posílali tisíce, deset stovky tisíc requestů, kterých, u kterých stejně máte garantovaný, že ta výjimka vyletí. A pak další pěkná věc je, že když chcete třeba fejkovat odpovědi z nějakého apička, třeba typicky, chcete otestovat, že vám funguje proces platební brány, na to potřebujete, aby ty objednávky třeba byly v nějakém konkrétním stavu, nebo typicky, když jsme pracovali s web API, kdysi dávno, tak jsem chtěl ověřit situaci, že se uživateli správně zobrazí chyba v případě, že tam dal kartu, na který nemá prachy tam to WebPay API vracelo prostě různé chybové kódy podle toho, jestli už třeba neměl peníze, jestli karta je zablokovaná, jestli karta je prostě fraud nějaká, spousta chybových stavů. A my jsme si řekli, že tady pro ty chybové stavy chceme vrátit uživateli jako hezkou hlášku, aby věděl, v čem je problém. Což se dělá hodně blbě, když neumíte namokovat tu službu. Díky tomu já jsem mohl udělat to, že já jsem si namokoval tu službu a řekl jsem, hele, tady ten model, on posílal nějaký request na to apičko, respektive vrátím se z brány, z brány mě přijde request, teďka jí mám v adrese nějaký ty parametry, který si pomocí klíčů jako rozšifruju a Teď potřebuju potřebu poslat ověřený request na to API, které mě vrátí informace o té objednávce, abych si fakt jako ověřil, že hele, ta objednávka je v nějakém stavu, nebo ta platba je v nějakém stavu. No, tak tady tohle volání asi moknu, jenom tohle volání, a v ten moment ta aplikace Uh, uh, si myslí, že tam je nějaká chyba nebo něco a jde jinačí cestou zpátky a můžu otestovat, že mě vrátí nějakou konkrétní chybu. Tohle se velice blbě dělá v momentě, kdy, chci, kdy mám end-to-end -end testy. No a pak je tady jeden přístup, který uh, je asi potřeba zmínit první a to je, kdo z vás někdy psal API dokumentaci v Blueprint nebo v Open API? To je, no, moc z vás není. To je specifikace, kde v podstatě říkáte, hele, mám tady tyhle endpointy na tom našem API a oni přijímají takovýhle data a vrací takovýhle data a když chceš udělat tuhle operaci, zavolej tohle. Takže v podstatě napíšete specifikaci toho API a pak jakoby ten účel je, třeba u Blueprintu, to je od Apiary a ten blueprint potom nahrajete do toho jejich nástroje, který nevím, co má ve free verzi a co má vplacené. Ale jedna z těch věcí je, že on vám umí udělat mock server. A ten jejich jako argument, pro, abyste se to jako použili, je, že vy si napíšete dokumentaci, jako tu specku, jak to API má vypadat, tu specku nahráte k ním a oni vám vyrobí mock server, který přesně podle toho, co jste specifikovali, tak on se chová. Pošlete mu tenhle request, on vám vrátí tohle. A teďka i frontend jak může jít a začít bouchat aplikaci a vy můžete jít a začít bouchat APIčko zároveň, nemusíte na sebe čekat. A v finálním případě, v finálním světě pak nastane situace, že ten mezi krok odstraníte, a ono se to propojí, sedne to do sebe a hezky to funguje. Což samozřejmě je, jako by bylo super, kdyby to tak fungovalo, ale ono to tak nevždycky funguje, protože ta dokumentace často trpí na to, že to je externí dokument, který z hlediska toho API je těžký ověřit, že to API dělá, co má. Oni na to mají jako třeba na ten blueprint, tady na OpenAPI je zase nástroj od toho API, který se jmenuje Dread. A ten umí udělat to, že vezme tu specku toho API a pustí to proti tomu vašemu nějaký testovací instanci té aplikace a zkouší, jestli to, co tam posílá a to, co vy na to reagujete a co vám vrací, tak jestli to je jako v pořádku, jestli to odpovídá té dokumentaci. Jenže to je contract testing takzvaný, to není integrační testování. To je věc, která vám umí pouze ověřit to, že když tam pošlu A, tak se mi vrátí B. Je to jako statický dokument, tam nejde napsat if, tam nejde napsat, hele, tady mám špatný token, tak chci, aby se mi vrátila ta odpověď. To se dělá velice špatně. je to věc, jako která má své místo a určitě jako je v pohodě to používat, ale my jsme to jako zanevřeli právě z toho důvodu, že ten dread je těžký nasetapovat dobře. je to nástroj, který prostě umí uvořit to, to, API, ale jsou tam prostě omezení, se kterými jako, není to úplně jako easy to udělat tak aby to fakt dobře otestovalo ten kontrakt toho API. A my jsme tím pádem na to jako se vykašlali a že to budeme řešit jinak, co se týče dokumentace na té naší API. A ten přístup, co se týče design first, tak samozřejmě to je jako obecně dobrý koncept, že když jdete něco dělat, tak si právě zamyslíte nad tím, co vlastně jdete dělat, ne že prostě sednu a začnu mlátit kód. Jako aspoň na chvilku se prostě zamyslím, co vlastně jdu dělat, jestli to dává smysl. No a my jsme přišli na to, že nám vlastně stačí, že si jako do nějakého textu jako napíšu, hele, tady potřebuju ty endpointy, budou vracet plus minus tyhle fieldy, budou přijímat plus minus tyhle fieldy a když tam nastane tahle chyba, tak vrátím takový chybový kódy. A když se na to podíváme třeba ve dvou, ve třech a řekneme si, jo, to dává smysl, takhle to udělej. A on pak, ten člověk, jde a naprogramuje to, test, naprogramuje to APIčko. No a tím se dostáváme k tomu, že a, a, a jedna z největších výhod toho, že máte restový APIčko je, že se to strašně dobře testuje. Oproti normální, typický formulářový aplikaci v MVCčku s šablonami na serveru, to se tak, prostě to je úplně nebeadudy, to je nesrovnatelný, jak strašně dobře se to testuje oproti tomuhle. Prostě mám request, pošlu tam data, podívám se, co mě to vrátilo za data, jestli to udělalo, co má. To je nesrovnatelně snažší. No, takže ve Springu mám uh, test framework, který mě umí integrovat s různýma nástrojema a umí mě udělat to, že mě třeba zavolá, aby se mě zkompiloval kontejner a já jsem pak měl k dispozici dostupný to, že můžu mu poslat ten HTTP request té aplikaci a on mě to zpracuje a já si třeba v tom kontejneru můžu právě udělat to, že se tam jako namoku nějaký věci a nějaký jako různý takový jako propojováky to má. Ale typicky ty věci jako ten heavy lifting dělá jako třeba JUnit. A jak vypadá jako naše testovací seda? Tak na začátku se v Docker kontejneru nastartuje Postgres a Elastic, úplně jako čistý, a na začátku se tam spustí nějaký listener, který jako čeká moment, kdy přijde první test, tak udělám to, že vezmu ORM-ko, z něho schéma. To schéma pošlu na Postgres. A stejně tak máme tam nadefinované nějaké templatey pro Elastic, on vezme tu templateu a pošle to do Elasticu. A potom se načtají fixtures, to znamená, že on vezme, normálně je volání modelu stejně jako mám fasády, které volám v kontroleru, tak já ty fasády volám nové v těch fixtures s těma datama, které chci setupnout. Což mám mimochodem ten efekt, že když ty fixtures poskládám takovým způsobem, k jakým by se k tomu reálně ten uživatel neproklikal, tak mě to vyhodí třeba výjimku už jenom na setupu testu, protože vím, že jsem udělal blbost a že to je věc, která porušuje vlastnosti toho modelu. Stejně tak potom, když chci se dostat do stavu a otestovat stav, třeba nějakou regresi, že se umím zotavit z nějakého fakt jako blbýho stavu, tak si to tam jako explicitně vyřeším a dostanu ten model do takového stavu, kde je jako rozbitý u nějakého itemu. Ale ty fixture s tím, že volají ten model, tak mám garantovaný, že vždycky, když potom jako pracuju s těma datama, tak ten model by měl být jako v pohodě konzistentní a potom, když už volám to apíčko, tak je to prostě nějaký konkrétní stav, do kterého je se možný dostat pomocí těch omezení toho modelu. Snad tak to pak naplní Elastic, ten máme jenom jako Retonly. No a, a, potom to udělá takovou hezkou věc, že Postgres, nevím, jestli to umí MySQL, teďka to jsem neskoumal, ale Postgres si udělá to, že vám umí skopírovat celou databázi a umí to docela rychle, když ta databáze není nějak velká. Takže já si udělám to, že tu databázi, kterou si teďka setapnul, tak si ji odložím bokem a před každým testem si z ní vezmu kopii. To trvá, nevím, 300 až 400 milisekund. Jako Stejně integračních testů jako nechcete psát moc, aby vám neběžely jako 4 hodiny, ale na těch pár testů je to v pohodě, když si tam jako uděláte to zpomalení tou databázi tím, že si před každým testem skopírujete ty čistou databázi. Typicky se tady ten problém řeší, abyste, aby se vám testy neovlivňovaly, tak typicky se ten problém řeší tím, že máte transakce. To znamená, že každý, každá testovací metoda je třeba obalená transakcí a když vám vyletí nějaká výjimka, tak on to rollbackne, anebo na konci každého toho testu to jako rollbackne. A mělo by vám to garantovat, že ta databáze v průběhu celých testů ve stejném stavu, bez toho, aniž byste vždycky čistili tu databázi nebo ji vytvářeli znova. Uh, já si myslím, že to je křehký a zároveň to má určitý nevýhody, co se týče práce s transakcemi, protože vy už z toho testu jste v transakci, takže když vevnitř uděláte druhou transakci, tak je to safe point, není to transakce a chová se to jinak. A chová se to jinak než reálná aplikace. A to vás může kousnout do zadku. Takže já si myslím, že je lepší vždycky jako před tím testem pomocí toho mechanismu si udělat vždycky databáze, té, kterou jsem si setupnul s těma dobrýma datama, a díky tomu se mi testy neovlivňují a mám vždycky čistou databázi. A potom třeba takhle může vypadat ten test, když chci jako otestovat ten post na to vytvoření té product grupy. Tady si trošku pomáhám, tady nedělám to, že bych jako se stringama poskladal nějaký JSON. Já tady vezmu prostě ten request, který jsem stejně přijímal v tom kontroleru. On má nějaký konstruktor, takže já mu tam pošlu nějaké věci. A tady pak pomocí uh, to JSON, tak já ho prostě zeserilizuju do JSONu. A to je to, co půjde na ten kontroler. Uh, mě to vlastně netrápí, protože uh, ten, uh, jakože, tohle je stejně jako věc, uh, v tom ideálním případě, když to funguje, tak to je ta struktura, kterou jako přijmu. Akorát si tímhle způsobem pomůžu, že těma objektama si můžu hezky poskládat tu strukturu a ne, nemám s tím jako nějaký velký problém. Pak tady mám, uh, oni tady mají takovou zkratku with, což je v podstatě, že tam pošlete objekt, který vám nějak zmodifikuje ten request. A my tady máme na to helper a cestoken, token, takže já z těch fixtures si vytáhnu a cestoken, přes tu funkci tam přes ten helper to pošlu toho requestu a ono mě to tam přidá hlavičku s, tou, s tím správným stringem toho a cestou A pak tohle celý se vezme. Uh, vezme se ten kontejner, do něho se to pošle. Do té aplikace z toho kontejneru. Aplikace uh, vrátí request a já si píšu aserty. A píšu si aserty. Hele, vrátilo to 201, protože to vytvořilo zdroj. Vrátilo to content type JSON, s tou f 8. A pak se podívám na ten JSON a podívám se na tu odpověď, kterou mi to vrátilo. Tady. Tohle je asi ten nejjednodušší případ, jak se s tím dá pracovat, ale vy si můžete udělat to, že na té cestě v tom JSONu nebo si naagregujete, že chcete, uh, že chcete pro všechny itemy, který to vrátí, tak chci ID a chci ID uh, u něho asertnout, že to má tvar u IDčka. Tak to je jako věci, které tam jako můžete napsat těma asertama. To je prostě věc toho testovacího frameworku, co vám dovolí, co má jako za helpry. A není jako důvod, aby nešlo něco takového udělat v PHP a je to i v PHP. Myslím si, že. PHP má nějaké jako rozšířený asserty, který jako si můžete doinstalovat jako úplně jiným nástrojem a funguje to stejně dobře. No a toto je příklad toho zamykání. Já tady mám potom to, že uh, si injectnu do toho testu ten produkt repository z toho testovacího kontejneru, se kterým pracuju. A když se zavolá metoda get product group for update s nějakýma argumenty, tak mě to vyhodí tuhle výjimku. Product group locked exception, což je nějaká business výjimka, Kterou, která, která, obaluje tu výjimku toho persistence exception, kterou jako vyhodí ORM. -ko. Takže tohle mi vyhodí ORM, repozitář to chytne, obalí to do téhle a tuhle potom zpracovávám v tom kontroleru a vrátím nějakou konkrétní chybu. A tady je pak vidět, že to vrátí status is conflict a zase JSON s nějakou hezkou chybou. To je jako jsem už omezil ty as expecty s těma na tu odpověď, ale zase mi to vrátí nějakou hezkou chybu, kde vidím, co jsem udělal špatně. No a tady na tu věc je možný, tady na tohle, tady, ten, tady, tady tohle věc, oni tomu říkají mock MVC. A na tohle je možné se jako huknout a napsat na to rozšíření. A jedno z těch rozšíření je sprinters Docs. A on dělá to, že tu komunikaci, která tam probíhá, tak oni nahrává a ukládají do souboru. A rovnou ji nějakým způsobem můžete jako naformátovat a on udělá to, že ten request, který tam pošlu, tak celé jako vezme hlavičky, tělo, všecko uloží do souboru, request, co se mi vrátí, uloží do souboru a, a zároveň to pak máš nějaké další věci. A tady tyhle snippety, ty jednotlivé soubory, které mi to vyrenderuje pro každý test, pro každou komunikaci, která tam proběhne, tak ty jednotlivé soubory já můžu pak vzít a poskládat je a udělat z nich dokumentaci. A to mi umím vyrenderovat. A příklad, jo, když posílám ten request, tak on pak udá nějaký soubor v nějaké složce a ten soubor je pro ten jeden test, pro ten jeden request, tak uděláte jí HTTP request. A tady mám prostě, mám tady uh, hlavičky, mám tady tu adresu, která tam proběhla a mám tady ten, to tělo, který jsem tam poslal, to reálné tělo s těma reálnýma fieldama, který přijímá ta aplikace. Žádný, že jsem si něco vymyslel. Tohle je prostě ta věc, se kterou ta aplikace pracuje. Rovno zajímám nějaký hinty, že on jako ví, že to je HTTP, protože on to rendruje nástroj, který mu se říká ASCII DOC to je nějaká divná ruby věc, ale prostě proto je ten format takový divný, proto jsou tady ty zá, závorky a ty čárky. To není jako markdown, to je prostě nějaká ASCII doc věc formát, a to je jedno, to je prostě vypadá to trošku jak markdown. Tak tady má prostě hinty, že to je HTTP. A až to bude zvýrazňovat v té dokumentaci, tak on to umí vybarvit, jako že to je HTTP komunikace. Potom tady mám odpověď, to je to, co se mě vrátilo z toho apička, to znamená 201 created, blablabla, nějaký hlavičky, reálně to, co mi vrátí ta aplikace, když ji tam ten request pošlu. Tady mám to tělo, té odpovědi. A potom to má jako věc, že v rámci toho jednoho testu, když předtím, to je tam nějaký jako naše helper, ale to je jako detail, když předtím jako zavolám uh, metodu uh, dokument a předám jí nějakou jako strukturu, tak ta struktura obsahuje nějaký dodatečný informace k tomu API. To znamená, že uh, já předtím, než jako zavolám ten perform request, tak já řeknu, hele, dokument a tady teďka i to, co ti dám, tak tam jsou nějaký parametry a ty parametry, k ním potřebuješ nějaké informace, tak tady je máš. A tohle jsou prostě dokumentace, k těm parametrům, který tam pošlu. A když tohle udělám, když zavolám ten path parameters, ten jako tu strukturu dodatečnou, tak on mě vygeneruje soubor path parameters. Tohle je jako velice stupidní příklad, kde jsou prostě jenom dva parametry u IDčka. A zase tady je hezky vidět, že on tam vygeneroval nějaký random u IDčka, abych jako měl Uh, příklad, jak to může vypadat a napsal k tomu tu dokumentaci. Samozřejmě v tomto případě je to jako dost jako blbý, že jo? protože já mám user ID a říkám, že to je ID of the relevant user. To je jako zbytečný dokumentovat, že jo? ale je to jako příklad, co s tím můžu udělat. A potom takhle vypadá ten soubor a já řeknu, že hele, tady mám nějaký request, uh, který, se kterým se nějak pracuje. Tady si můžu k němu prostě dopsat, co chci. V té ASCII DOC formátu vypadá to trošku jako Markdown. Prostě si tam napíšu, co chci. A pak řeknu, hele, tady mě inkludní v parameters, který jsou z toho testu aktuální, reálná komunikace, reálná dokumentace, která k tomu patří. Inkludní mě tam request parameters, což je, myslím, to zatím otazníkem. A, a potom, když to vrátí dvoustovku, tak vezmu, hele, tady ten jeden test, ten testuje, že mě to vrátilo dvoustovku, tak ten má tady tu komunikaci z té dvoustovky, tak ten tam zapíšu. A pak bych mohl třeba udělat 422. Uh, template uh, ID, no, parent ID neexistuje, tak bych zase udělal tady, tady, těch, tady těch čtyři řádky, bych skopíroval, napsal bych si tady uh, 422 neexistuje, no a 404 neexistuje, a zase bych si inkludnul ten soubor z toho testu, který testuje, že tam jakoby uh, ten zdroj není, a vrátí to nějakou jinou odpověď. Takže já si tímhle způsobem poskládám různé příklady pro různé requesty, pro různé situace, pro ty konkrétní endpointy. A potom to vyrendruju, a ta základní šablona vypadá takhle. To znamená, že já tady mám ten, ten, nadpis, pak tady mám nějaký informace, který jsem tam dopsal, path parameters, který obsahují ten example. A pak tady mám zase nadpis s tím successful fetch, což je příklad, komunikace, jak to vypadá, když pošlu get s nějakýma prostě hlavičkama, bla, bla, bla a co se mi vrátí. A on to hezky jako vybarví, nějak jako... A tohle, tohle je HTML, který si můžu pak nahrát, kam chci, a můžu to jako sdílet jako uh, uh, v rámci týmu třeba, nebo jako dát veřejně. No a pak je tam jako další věci. Samozřejmě nebudu dokumentovat jenom parametry, můžu oddokumentovat i tělo toho requestu, který přijímám. No, takže na to je zase request fields a já si řeknu, hele, ten, ten, request, on obsahuje jméno, type, module, parent, template, template ID, zanořená struktura. Napíšu k tomu nějaký věci a řeknu, tohle jsou stringy, vlastně jsou to stringy, tady ten parent to je nějaký objekt, to obsahuje v sobě zanořený druhý objekt, pak to template, to je zase nějaký objekt a template ID je UID, takže to je jakoby zanořená struktura. A tady tahle věc, to described field constraints, tak to mi udělá to, že on z toho reálného request objektu z toho kontroleru, který přijímá ty data, na který se namapuje ten JSON a pak se validuje ten objekt, tak on se podívá na fieldu name, jaký tam jsou validační anotace. A ty validační anotace z celého toho requestu pak poskládá a řekne name. String, popise, který jsem dopsal já a validační anotace. Must not be blank, must not be null. Type, string, type of group, value must be one of, product list, group. Tady ty hodnoty se vzaly z toho enumu, on to tam doplnil, udělal tady tuhle zprávu, to je zpráva to je pro ten validační, uh, pro tu validační anotaci, která k ní patří. Stejně tak, kdybych tam poslal něco jiného do toho APIčka než product list a group, tak mě to přesně tuhle zprávu vrátí. Takže v momentě, kdy vygeneruju API, tak já mám přesně ty validace, které v tom API jsou, protože jsou jakoby nadefinované u toho request objektu a přesně z toho request objektu on si je vezme. Takže vždycky, když pustím testy a vypadnou mě z toho ty data, tak já pak můžu jenom na jeden další komand si vyrendruju celou dokumentaci, někam ji nahraju a na každý deploy mám aktuální dokumentaci s aktuálníma validacema a vím přesně, proti čemu jako jdu programovat. Jo, ještě jedna věc. Kdybych do toho request objektu přidal další field, tak tady to request fields udělá to, že on se dívá na tu komunikaci, kterou tam posílám a na tu dokumentaci, kterou má, řekne mě, hele, ty jsi tam přidal field a nenapsal jsi na jeho dokumentaci. A spadne mi test. Takže když mi napíšu dokumentaci, tak mě spadnou testy. To je taky velice hezká feature. No a potom zase mám příklad, že vezmu ten post, napíšu si jako nadpis, post, nějaký endpoint, nějakou dokumentaci k tomu, nainkludu tam ty snippety a pak příklad, že jo, výchozí chování, happy path je, že mě to vrátí 201, vytvořil se zdroj. Takže tady si nainkludu snippet request, snippet response z toho testu a pak se mě to vykreslí a mám prostě post, user groups, create new user group, parametry a body. A tady u toho body mám ty popisky, které tam jsou a tady mám přesně všechny validace, které tam ten request musí splnit, jinak mě ho tam vůbec neposílej. Jo, a tady k tomuhle ještě bych rád řekl, že uh, tím, že to je jakoby tak nějak, nějak jako pluggable, tak já se do toho můžu napsat rozšíření a můžu do toho v pohodě napsat rozšíření, který mě vygeneruje Postman kolekce a rozšíření, které mě vygeneruje OpenAPI, a ten blueprint API předpis. Takže já můžu klidně udělat to, že ty Open API a Blueprint API, oni totiž mají často nějaké jako nástroje, který vám třeba umožní, že to tam nahráte, a on vám umožní ty requesty jako testovat ručně, že si tam klikáte na něco, dáte, tam nějaký data. A, a, takže tím jako to můžete taky využít. A zrovna na ten Spring už tam, myslím, ten generátor těch Postman kolekcí už někdo ho udělal. Akorát jsem se ještě nedostal k tomu jako začlenit. A poslední slide, Honza už tam vypadá nervózně, že už přetahuju. Takže jaký testy psát, jaký testy pak reálně v tom API jako píšeme, tak uh, my se snažíme, aby ty API testy, ty integrační testy, aby netestovaly chování příliš moc. Oni prostě testují jenom ten kontrakt. To znamená, že něco tam pošlu, něco se vrátí, operace projde a tím by vyzkouším celou tu cestu tou aplikací tam a zpátky, že je všecko v pořádku a že to obsahuje ty data, které jako očekávám. To znamená, že na logiku píšu pak reálně unit testy na ty naše servisy a na API píšu jen ty kontraktové testy, které mě otestují path? otestují mě, jak jsem ukazoval ten try catch, tak všechny ty různé, ten, ty různé handly a ty situace, které tam jako můžou vyletět z toho modelu, které jsou jakoby navíc oproti těm standardním validačním jako validování struktur. Validování struktur netestujeme, protože to se otestuje jednou a v celém API to funguje. Takže pak uděláme jenom to, že napíšu testy na ty jednotlivé chybové stavy, které můžou vyletět z modelu. A pak případně nějaký edge case, které by byly jako fakt nějaké jako šílenosti, že něco prostě, jako když potřebuji otestovat nějaký prostě edge case, který by, by jako nespadají do těch předchozích dvou kategorií. A to je za mě všechno. Takže otázky, jestli chcete. Spíš nejsou a pokračujeme rychle dál, protože jsem předáhl. Tak jo.